tohoto příkladu, na rozdíl od těch předchozích dvou, jsou tady vyjádřené ty úseky pomocí času. Polovinu doby, ne polovinu dráhy. Takže tady jsou časové úseky. Tady jeden a druhou polovinu máme potom tady. Vzorec, který použijeme, je tedy stejný. Budeme potřebovat vyjádřit celkovou dráhu a ve jmenovateli celkový čas. Ale musíme do toho zamontovat tedy ty poloviny doby t. Tím začnu ve jmenovateli, takže já vím, že jeden ten úsek trval t půl a druhý ten úsek taky t půl, asi tedy hodin tady podle zadání. A dráha se spočítá jako součin průměrné rychlosti a času, takže tady nahoře bude S1, to bude rychlost 30 krát právě ten poloviční čas, plus a ta průměrná rychlost druhá je 60 krát doba, jak dlouho se tou rychlostí těleso tady tedy auto pohybovalo. Tady vychází 15 a tady 30 t a dole ty poloviny v součtu dají celé t a už jsme téměř u konce. Vychází 45 km za hodinu. To samozřejmě získáme tady krácení těch téček. Tohle to je jediný příklad, kde jsou zadané ty časové úseky, kde můžeme použít i vzorec vlastně pro výpočet průměrné rychlosti jako aritmetického průměru ze dvou rychlostí. Kdybychom tady sečetli 30 a 60, vydělili dvěma, tak vyjde stejný výsledek. Ale platí to pouze v téhleté situaci.